čau. Tak vás zdravíme z Bangkoku. Tak jak je u vás doma? Sníh? Chcanec? Nebo břečka? Nebo sníh, z kterého bude břečka? Tady je 28, ještě v 6 večer. No tak vás trošku ohřejem, aspoň takhle ve videích, jak se trošku ohřejete a máte z toho trošku tepla. Kdo se na to podívá a ještě tady nebyl, tak se dozví třeba něco, co nevěděl a vám to i pomůže. My jsme letěli společností Etihad. Běžně se teda lítá z Emirates a z Qatar Airways, ale Etihad měli na tenhle termín levnější letenky, konkrétně za 12 400. Přestože teda to bylo přes Düsseldorf, takže jsme si to prodloužili asi na 20 hodin, ale je to víceméně srovnatelný s Emirates, s kterým jsme letěli naposled. Bylo to teda docela útrpných 20 hodin, ale zvládli jsme to. 3 000 přece jenom hovořej. A tenis. Tak pro cestu z letiště je nejlepší zvolit public taxi. Je to nejrychlejší, vyzvednete si venku lístek a pak si na to stejné místo zajdete, počkáte, taxik má taximetr. Takže žádný šmečky. Při výstupu z jakéhokoliv dopravního prostředku dostanete takovou ránu, skoro teďko v únoru, kdy my jsme zvyklí na tu teplotu, která je u nás. To je asi 31 a je vedro i mně. Naše ubytko na jednu noc. Ambuti Plaza. Na 1450 bátů, což je asi 930 korun. Tady určitě budete přespávat. Tak vás hlavně musí napadnout, že v takovém Bangkoku bude vždycky 30 stupňů. Tak když sem přijedete třeba v lednu, tak je to fakt velký šok. A mokrý jste do minuty, do dvou. Takže takový bazének na střeše ještě k tomu se docela hodí. Na to myslete, když budete objednávat hotel. Za tolik jich není s bazénem, ale jejich dostany jsou drahý. Tenhle je třeba za 950 korun. Bazének se fakt hodí. Khao San Road. Ulice, kde je úplně všechno. Musíte se tu vyhejbat tuk-tukům, autům, lidem. A najdete tu fakt od hadrů, požrádlo, po cokoliv. Žije to tady až do 7 do rána. Při našem posledním pobytu jsme bydleli přímo tady a mysleli jsme si ve 4 hodiny, že bude klid a depák. A to je teprve 6 večer, to tady bude ve 2 noci vypadat ještě hůř. To je naše bydlení zpřed 2 let. Přímo nad touhle rušnou ulicí, kde jsme se krásně vyspali v vozovkách. Ještě s tím spánkovým dluhem z letu a časovým posunem. Paráda. Chinatown, neboli čínská čtvrť v Bangkoku. Naprostý top kulinářský zážitek dne. Tom Yum White Noodles. Každý třetí Thajec, a možná každý druhý, je taxikář. A jsou to stejný buzeranti jako všude na světě. Mají napsaný nahoře taximetr a pak vám ho nezapnou, takže hezky si řekněte o to, ať vám ho zapnou.
nebo vystupte. Já jsem se samozřejmě jak dement zeptal, jestli nás hodí, za kolik nás hodí, takže mi řekl cenu a pak to nezapnul a už jsem neměl kouli na to vystoupit. Takže prostě když tam má taximetr, tak si řekněte, ať vám ho zapne nebo s ním jeď. No, mistři v akci. Ježiš, to je vůně, to je neskutečná vůně, škoda, že se to nedá přeníst. Jsou prostě žrádelní orgie. Mňam. Škoda, že moje kapacita žaludku už je přeplněná.